prestižní anketě golfista roku zabodovala Klára Spilková. Přestože neprožila nejlepší sezónu, kartu na Ladies European Tour zachránila až na finálovém turnaji Omega Dubai Ladies Masters. Taky to stačilo jak na vítězství mezi profesionálkami, tak i v absolutním pořadí. Vyhlášení se konalo v centru Prahy v hotelu Ambassador Zlatá husa. Já děkuji vám, kteří jste hlasovali, protože bez vás bych tady dneska nebyla. A děkuji všem. 22letou současnou nejlepší českou hráčku, která nechyběla ani na olympijských hrách v Rio de Janeiro, čekají v příštích týdnech nové výzvy a cestování na zahraniční turnaje. Posledních 5 let je to spoustu cestování, ale i tak je to skvělé, i kvůli tomu cestování je to právě skvělý. Jedu vlastně do Maroka a do Španělska, začínám v dubnu, takže tady ty 2 turné jsou takový teďka moje stěžení a k tomu se připravuju. To, co dokázala Klára, která je po 3. za sebou vítězkou, tak si myslím, že můžeme jenom obdivovat, protože je vlastně tou jakoby nějakou první reprezentantkou ryze české golfové školy. Mezi muži profesionály zabodoval Filip Mrůzek. Ten spolu se Spilkovou zvítězili i podle nově představeného žebříčku Golf Digest Order of Merit by Czech One. Je to nádherný, já mám obrovskou radost, prošel jsem to 2x po sobě, takže tím bych chtěl poděkovat hlavně všem lidem, kteří mi poslali hlas, kteří za mnou stáli celý rok, fandili mi, dívali se na mě, psali mi, takže obrovský dík patří vám vůči mým úspěchům a doufám, že anketa Golfista roku bude pokračovat dál a odhájím to 3. rok po sobě. Kategorii amatérek vyhrála 17letá Sára Kousková z Prague City Golf Clubu na Zbraslavi. Mezi amatéry se radoval z prvenství Šimon Zach z Golf Clubu RPET Praha, který skončil 3. na mistrovství Evropy v Tallinnu. A co oba hráče v nejbližší době čeká? Právě jsem začala na první turnej ve Španělsku, vrátila jsem se před týdnem a teďka pokračujeme na Soto Grande na Nations Cupu. Dále budu pokračovat ve Francii, pak budu hrát i nějaké turnaje v Čechách, takže tak se bude ubírat sezóna. Já mám poměrně stejný kalendář, jako jsem měl v loni, což znamená, že budu hrát mistrovství Evropy, opět British amatér. A tady s naší univerzitou bychom se chtěli dostat opět na národní mistrovství. Letos bychom se tam chtěli nejenom dostat, ale chtěli bychom tam taky uspět, a to tak, že bychom chtěli se dostat mezi posledních 8 týmů, které se posouvají do jamkové části a hrajou vlastně od celostátního vítěze. Golfista roku je jedinou odbornou soutěží svého druhu v České republice. V anketě volí profesionální i amatérští golfisté, kluby i trenéři. Svými hlasy do výsledků promlouvá také široká golfová veřejnost a fanoušci. Cenu partnerů za rok 2016 získal Jiří Zuzka mladší z Podbořánek a cenu novinářů dostala televizní stanice Golf Channel Česká republika a Slovensko.